Posloucháte dopolední radiožurnál a se mnou ve studiu je herec Martin Hoffman, tak vás tady vítám, dobrý den. Dobrý den a děkuji za pozvání. Vy jste si teď, Martin, nedal do ruky nějaký výsteček a já měla celou dobu pocit, že to je tahák k dnešnímu rozhovoru. Ne, to je, co mám dělat, až tady skončím. A můžete mi říct, co máte dělat, až tady skončíte? Jo, mám vyřešit pojistky aut, potom si musím dát dohromady nůž, potom budu řešit termíny na prvoka uh -huh. s Hlochovou Kamilou pak budu dávat dohromady svůj odjezd do Bratislavy. E, co to je? Je to napsáno hodně malým písmem. Jo, tady musím někomu sehnat doktora. Doktora? Jo, doktora, no. Ale ne sobě. E, potom e, moji dceři musím přešroubovat kolo. A co to je? Poslat bráchovi prachy. A, a taky účetní. A e, musím domluvit oběd s kamarádem, tak to je, na to nesmím dneska zapomenout. Tak to je hezké, penzum Martina Hofmana. Když jsme si dohadovali tenhle rozhovor, tak vy jste řekl, vy jste mi dal dva termíny. A říkal jste, buď dneska, nebo pak tam byl ještě nějaký další jo, jo. termín, a to je všechno. A teď jsem si říkal, dva termíny za celé prázdniny, to je fakt všechno, to to máte takhle nabité? Do 26. srpna, ano. Točíte? budu točit, budu hrát Shakespeareovky, ale točit budu v Bratislavě. Takže já se vlastně budu pendlovat mezi Bratislavou a Prahou a pak jsou ještě Shakespeareovky v Brně a v Ostravě. Takže tak. Co točíte v Bratislavě? No, budeme tam dělat ve slovenský produkci, vlastně bude to slovenský film, podle který se dělá podle italského úspěšného filmu, který byl tuším natočen v roce 2016 a jmenoval se Perfektní cizinci nebo Dokonalí cizinci. Perfect a... Strangers, že uh, Ne, to je, je to italský film. Mm -hmm. Já bych nerad teďka dělal, že. Uh, dobře, že mám dobrou italštinu, <laughs> ale uh, tady se to bude jmenovat asi známý neznámý. Bude to dělat uh, debitantka, mladá režisérka. Zuzana Marianková si myslím, že se jmenuje. Myslím, že jsem to nepokazil teďka, to jméno její. To v, jaké, v jakém jazyce hrajete? No, e, jsou tam tři český herci a čtyři slovenský, takže my hrajeme česky. No. A vy byste čistě teoreticky slovenský hrát mohl? Jak jste řekl, maminka je slovenská sekera. Já, to jste já, hraju, řekl. já hraju slovensky představení lordi ve Švanďáku, mm -hmm. takže v Slovenčině hrám. <laughs> my, když jsme spolu před už jsou to skoro dva roky naposledy mluvili, tak jsme mluvili hodně o boxu a o MMA. A moje fantazie přinesla zvláštní možnost, úplně zvláštní. Herec Martin Hoffman odchází ze šatny na pódium. Schválně neříkám jeviště, schválně říkám podium. Um, a, kolem něj víří trenéři, sparring, maser, kolegové jo, jo. z týmu. A teď vás tam prostě tlačí, aby vy tam vyběhnete. Abych byl výborný. No, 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 no. Bavilo by vás to? To by mě bavilo, no mít tam takový support v té šatně. Hlavně u toho představení toho Dostojevského, který, kde jsem v první půlce sám a v druhé půlce jsme tam jenom dva, ale tam si připadám často hodně osamocený před tím představením, že bych e, trochu fouknout vítr do plachet potřeboval. <laughs> Já jsem si právě chtěla zeptat, jako jestli se vám někdy stalo, že byste potřeboval, aby tam někdo byl a řekl, to dáš, Protože ne po každé jeden. Že jo? No jasně, jasně. A někdy fakt jako už od rána víte, že ten den nemáte. A tomu představení se nelze vyhnout. Hmm. No. A to už jsou buď to fyzické indispozice, to můžou být hlasivky, to může být nějaká velká únava nebo nastřadaná dlouhodobá únava. No, anebo nějaký porivy. Du, duševní a životní. Hmm. Že se ne vždycky vyslyšíte, jak se tam plní to hlediště jak tam ševelej ty diváci, to slyšíte z odposlechů. No a třeba tam sedíte úplně zbořená a máte pocit, že na to dneska nemáte. On je ten pocit k ničemu. Ono stejně se pak musíte zvednout a jít zkusit jako předstírat, že na to dneska teda zrovna máte. Že ten divák si na to představení koupí lístek jednou za rok nebo jednou za život. Někteří teda diváci i několikrát za rok, to je fakt zvláštní a vlastně nějakým způsobem i hezký. Ale samozřejmě od vás očekávají, že je to ten jejich večer dneska. Dneska přišli, dneska dali děti někomu nahlídání, oblíkli se prostě, zkrátili svůj den, aby večer byli v tom divadle. Na teď si představte, když tam nastoupí nějaký vyšeptaný herec, který trochu nemůže, z nějakých důvodů, který s tím ten divák nemá nic společného, s těma důvodama vašima. <laughs> Takže vy prostě musíte. Dobře, no. pokračujeme v boxersko-herecké paralele. Knockout v první polovině. No, e, takhle, jako... Přivítal byste, že by tam naběhla zase ta parta zvedli vás trošku, zatřepali ručníkem. No, e, nesmělo by to být úplně technický KO, jako že nazdar, jo. E, jako dostat se do počítání. Dejme tomu do šesti se zvednout, dát ruce nahoru, že jako můžu, no a pak doskákat konec toho kola, no. Víte, jak to většinou chodí, jo? On to napočítá do těch šesti, osmi, ten zápasník nebo ten boxer dá ruce nahoru a dělá tou hlavou, že může a v těch očích je, že vlastně už moc nemůže hmm. a ten oponent to vidí, o to, to mají těžší, protože na mě jsou ty diváci podstatně hodnější, Když se něco nepovede, tak on mě nepřijde dorazit, jo. Ale v těch úpolových sportech nebo v tom MMA se to stává, že, že jakmile ten soupeř cítí krev, že... Potom, když jste, jak se to řekne slušně, na zadku, mm -hmm. tak se vám může brzo stát, že na tom zadku skončíte znova za chvíli. No, protože on už vidí, že jste načatá. Pak jsou taky frajeři, kteří dají ruce dolů a nechají se mlátit. No to jsem viděl teďka v neděli ráno. My máme takového borce, Jirku Denisu Procházku z Brna. Ano. A on měl debit v UFC. Vy jste se díval v Saudské Arábii na UFC? Já taky. No. Jak se vám to líbilo? No bylo to nevídaný. vypadalo to, že si to pan Procházka hodil jako takovou barovou rvačku, ale ještě jako po několika pivech. To první kolo bylo fakt bláznivý a já mám normálně zvýšenou tepovku, když zápasí někdo, komu fandím, ale takhle jako vysokou tepovku jsem neměl dlouho a po tom prvním kole jsem měl pocit, že to je fakt crazy. No a to Káčko v tom druhém to bylo nevídaný a ten kluk je najednou v první desítce, světový desítce prostě ve své váze a to je obrovský úspěch, to se jako zrodila hvězda. No. Vrátíme se zpátky do divadla ringu. Ta představa, že končí to představení, dejme tomu něžná, a Martin Hoffman, herec boxer, odchází z toho jeviště a hned v zákulisí na něj naskáčou novináři. Pane Hofmane, sdělte nám své bezprostřední dojmy. No to vůbec. Ne? To ne. by nefungovalo? Ne, to by nefungovalo. A ne. bylo by to takové to plkání? No tak dneska to docela šlo dobře. Tak určitě. <laughs> tak určitě. <laughs> by to jako fungovalo? To ne, to by nebylo plkání. Tahněte, nechte mě žít teďka. Dejte mi 15 minut času. I ty borci mají vždycky nějakou dobu, než jim tam pustějí potom ty novináře. Hm. Že třeba ty knockoutovaný potřebují víc času. <laughs> 2009, boxerský kemp Lukáše Konečného. Na kempu Aha, do šestého kola... Do, na na kempu do šestého kola mě zvedal ze země Lukášův táta. Jo, jo, já už jsem vůbec nechtěl. No. Já jsem byl hrozně unavený po konci pátého, protože... Na mě... kolik kol jste boxovali? No šest po šest, třech minutách. Já hm. A já jsem měl tu smůlu že v druhém kole jsem dostal takového divokého kluka, který měl švabachem na zádech vytetovaný tvá oddanost je tvá chtnost". Já jsem to doteď vůbec nepochopil, co to znamená, jo? ale byl to divočák z Olomouce a dost mě honil ty tři minuty. No já jsem na konci toho druhého kola byl už úplně vydaný, takže na konci pátého já už jsem klečel, sundával jsem zubama jsem si, jsem vypliv ten chránič a ty rukavice jsem si to, ale už jsem fakt vůbec nechtěl, už jsem nemohl. A on mi zvedal, on byl takový srdcař, byl to hrozně fajn chlap, a zvedal mě a říká, pojď, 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 máš slavýho soupeře, máš slavýho soupeře. Já jsem přišel do toho šestého kola, tam stál kluk, policajt z Plzně a byl ještě na tom hůř než já. Takže jsme to dojeli, že jsme se o sebe opřeli hlavama a <laughs> už jsme tak jako odpočívali ty poslední tři minuty. No. Když jsme se naposledy viděli, tak kulminoval seriál Most. Od té doby jste na roztrhání, pravděpodobně. Nebo to tak aspoň působí. Co jste odmítl všechno? No, odmítl jsem poměrně dost filmových scénářů, především komedií, které byly blbý, a nebo chtěli, abych dělal nějakou verzi toho Luďka. To jo? Luďana, jasně. Tak. Většinou jenom jako méně talentovanou verzi, než jak to napsal kolečko s Prušinovským, nebo opravdu jakkoliv jednoduše, jako blbější nebo jednodušší. No. Tak já jsem se nechtěl vydat touhletou cestou, takže to jsem vůbec nedělal. A vlastně šel jsem dělat Shakespeareovky, že tu zimní, zimní pohádku, zimní což je celkem těžká hra. A šel jsem točit hned potom film Havel a Hartlův film Prvok, Šampon, a Karel. A pak jsem šel zkoušet divadlo a pak přišel covid. Takže já jsem to měl jedno po druhým. Eee, vlastně ty nabídky se týkaly většinou Tohodle léta nebo jara léta. Uh, asi nemám pocit, že jsem někde udělal chybu v tom rozhodnutí. Jako, Zes na mě to nebudí, a myslím, že je to v pořádku, že jsem do toho nešel. No. Práci s Martinem Pechlátem, Davidem Švehlíkem, Hinkem Čermákem a s vámi. Si Patrik Hartl, který tady seděl na rozhovoru k filmu, nemohl vynachválit. Když jste Patrikovi před mnoha lety pomáhal, aby nahý přeběhl staroměstské náměstí, tušil jste, že v tom budete jednou hrát? Nebo takhle, že si to tak jednou zahrajete? Ne, vůbec, vůbec ne. To v žádném případě. Já jsem uh, dost nepředpokládal, že by z toho ten film mohl být. Takže, a já většinou uh, v Patrikovo věcech nedělám. Jo, já vlastně ve studiu dva jsem s ním nedělal nic. Oni se mě na to, nebo nás se na to někdy lidi ptají, proč spolu víc neděláme, ale my nemusíme, protože spolu celkem jako se přátelíme, takže e, proč to jako kontaminovat tvorbou, rozumíte? <laughs> já bych teda kontaminovat tvorbou, je docela silné spojení, ale co přátelství s Patrikem Hartlem e, vnese člověku do života? No to je radost, to je prostě setkání s nějakým originálem, e, ne, na, naprosto nezaměnitelným, chlápkem a já mám na něj, já mám na něm nadmíru rád to, že on je, jako ono se to nezdá, ale on je velice jako pevný. On je prostě takový jako hodně pevný a silný chlap. A ono, to není moc vidět, protože je tam mnoho těch ornamentů, toho smíchu a ty zábavnosti, a ty jeho velké spontaneity, a toho, jak moc nekontroluje svoje myšlenkové toky, což samozřejmě. <laughs> což je, tady předvedl nedávno. Což je zábavný, to je skvělý. Já se na něj taky vždycky rád koukám, když někam jde. Ale on je především, a to zní až, jak kdyby to říkal Jindra Hoyer, jo, nebo Mirek Dušín, ale on je prostě. Dobrý kamarád, jo? on je hmm. prostě kvalitní, rychlý šíp. No. no, a jak se vám běhalo na, na Hému ve Flóře v obchodním centru? Ne, tam byl, myslím, Švehlík. David Švehlík byl na Hatej v obchodním centru a já jsem uh, měl ten open space, kdy jsem uh, z toho záchodu vyšel na Hej. Do těch, jako, do těch kancelářský obrovský místnosti Tak kareli Ajťák, že jo, tak kde jinde. Jo, a šel jsem do svého kanclu na Hatej, kde seděli ty zahraniční partneři, tam se jednalo o nějakou koupi firmy nebo prodej firmy, no a tam seděli čtyři e, komparzisti, s kterými jsem se neznal, že jo, nebo vlastně jsme e, <laughs> no. si ani nebyli nějak představení, no, tak je to zvláštní, že jo, On tam sedí takhle prostě za tím stolem a vy přijdete a tak normálně se posadíte a pozdravíte anglicky a říkáte, jaký jak měli den. Jenom problém je v tom, že na sobě nemáte nic. No, tak to je zvláštní. Ale ve chvíli, kdy už se posadíte, tak je všechno pod to stolem, je dobrý. takže to už je jako v pořádku. To je dobrý, no, ale než se posadíte, tak se to moc krát e, vrací, protože uprostřed stolu je takhle nějaká váza, tady on má kameru a vy musíte vejít tak, aby to, co vás zdobí a co nemá být na tom plátně vidět, bylo aby, za vázu. aby bylo přesně v té trajektorii oko kamery, váza a vy. No. Takže tam stačí se málo pohnout a kameraman. Stop, vidím. <laughs> a jdete znova. Martin Hoffman hraje Pavla Landovského ve filmu Havel, který má 23. července premiéru. Dá se odmítnout role Landovského? No, určitě. dá. Kdyby to bylo napsané hrozně, tak, tak by se to má nešel. odmítnout. Hmm, hmm, no. Jak to udělat, aby. Protože Landovského karikoval kde kdo. Fakt jo. No, a spoustě lidí to šlo, ale já jsem to viděla třeba jenom tak v rámci zábavy, v nějakém okay. divadelním klubu jo, a tak dále, jo. a tak dále. Jak ho zahrát, aby to byl fakt landovský a ne karikatura. Nevím, ta hranice je velice tenká, to je jasný. Taky <tý> otázkou je. Jak se to potom bude interpretovat, to, co lidi uvidějí, a určitě budou hlasy, které třeba budou říkat, že to je karikatura. Je to oblíbené slovo karikatura lidí, co posuzují to, jak se nám něco povede nebo nepovede. Karikatura, já myslím, že často ani nevědí přesně, co to je, ale rádi to používají. To se dočítám často. Když, ne, ne, že bych příliš často pročítal recenze, ale to slovo si vybavuju. Takže já jsem i připravený na to, že se třeba dočtu o sobě, že to je karikatura. Podle vás to není karikatura, to je samozřejmě jako lepší slyšet. Já jsem vám to zblajzla normálně. To jsem rád. Já, když jsem to viděl, tak za mě to karikatura není, když byť jsem se snažil na to koukat nějak jako hodně objektivně a nějak si zvlášť nefandit, nemyslím si, že to karikatura je. Do jaký míry se to povedlo nebo nepovedlo, to bych fakt nechal jakoby na divácích. Mně se to dělalo dobře a bavilo mě nakoukávat toho Landovského, když jsem byl v Řecku v létě, před natáčením, tak jsem po nocích na něj koukal. Na všechno, co bylo možné sehnat. Jo? Přes YouTube, Google, videa. to Tak jsem měl takový léto uh, Slandovský. slandovským zlandějkem. A potěšilo mě, a to si myslím, že to jako, sorry, to je pro mě berná mince, já jsem na to koukal s jeho synem. Mm -hmm. Na té projekci. A ten byl s tím OK. Jo? Prostě kdyby se zvedl jeho kluk, a řekl mi, no pane Hofmane, to jste teda mm, přehnal, nebo to ano. tudy cesta nevede, nebo Já mě napadá, jak by to mohl říct jinak, ale jsme v rozhlase, tak... A taky to, to není Landovský sám, že? Tak, ale eh, on a jeho rodina s tím byli OK, eh, dokonce jsem jako utrpěl takový milý pochválení, tak to bylo fajn, takže... Když jste viděl poprvé Viktora Dvořáka namaskovaného jako Havla... Hmm. Jaké to bylo? Protože jak když jsem ho viděla poprvé v tom prvním záběru ve filmu, tak mi spadla čelist skoro. Že jsem měla pocit, že se vážně na něj dívám. No, dobrý. já Jak jsem se na něj díval často, tak já tolik paralel jakoby vyloženě jako podobnosti zrcadlový tam nevidím. Jo? Oni mají dost podobnou pusu, ale především ten Viktor se nějak skvěle naladil na tu Havlovu jemnost, prostě on ho nějak jako skvěle nacítil, totiž podle mě si zas tak šíleně podobný nejsou, jako on ho výborně trefil. Mm. Pořád si myslím, že on to hraje tak dobře, že my máme pocit, že jsou si dokonale podobní. Ale pak, když si vezmete ty dva obličeje vedle sebe, tak ano, je tam těch styčných bodů jako poměrně dost nebo nadmíru, ale myslím si, že u toho Dvořáka pořád Devo o skvěle zvládnutou roli. Hm. Jak se vám bude hrát Tomáš Baťa? To já vůbec nevím. To, tím se vůbec nezabývám, upřímně řečeno. To je Ještě tak hudba tak daleké budoucnosti? Hele, dokud to není na stole, tak já se tím prostě nezabývám. My jsme dohodnutí, že uh, jsme nějak nakloněni tomu, že bychom to dělali. Ale... Mm, já se to určitě dozvím, až se ty věci dostanou do procesu a budou se blížit k realizaci. Do té doby to teda vůbec neřeším, fakt ne. E, teroristka, to je komedie o penzistce, která vezme spravedlnost do svých rukou. E, myslím si to, nebo je to fakt, že hrát s Ivou Janžurovou je skvělý zážitek? Je, je to fajn. Prostě ona je fajn. Vy tam e, nenarazíte na tom place, na někoho okolo v nějž musíte chodit velmi po špičkách a e, který požívá nějaký status jako legendy. Jo, to se může stát. Může se to, stává se to? Myslím si, že se to stává, že e, někteří herci se dostanou do stádia, a takový jako vlastní, e, oni jsou vla, vlastní bysta. Národní umělec. Pohyblivá bysta, mm -hmm. jo. No a to není moc sexy, ani to není moc zábavný, jo. to je jako, to, a to ta Iva nemá. A to bylo moc fajn s ní být v prostojích a, a povídat s ní a to bylo příjemné. V Teroristce je scéna do Zlatého fondu, kdy se všichni zúčastnění sejdou společně s vámi, který hrajete vrchního padoucha a baví se o tom ve vaší přítomnosti, jak vás oddělají, nebo jo. Co, vlastně, co vlastně s vámi udělají. Ta scéna je dokonalá, obsahuje mnoho skvěle vymyšlených gegů. Je to naskoušená dřina, nebo to šlo na první dobro? Ne, tohle, tohle se fakt hledalo dlouho. Jo. Tam jako jsme se i nějak odkláněli od scénáře a zase se k němu vraceli. Tohle je celkem vycizelovaný. Tam si pamatuju, že tam jsme se sekli na téhle scéně. A já nevím, bylo opravdu asi půl druhý ráno. A tahle scéna je jako ubojovaná, abych tak řekl, ten výsledek. No, to a přitom ne. působí lehce, působí prostě nádherně. Nakonec aj... snad jo, no, ale uh, rozumíte, když se vám tam sejde tolik vlastně osobitých herců, jo, uh, tak on má každý teda nějaký názor. A byť ta parta byla dost dostředivá, tak tam těch ale bylo moc nebo dost, hmm. že někdo řekne, no dobře, ale. A často ten argument byl třeba relevantní. Takže než jsme se dostali přes ty ale a přes to, co si každý o tom myslí, a celkem mám rád na tom Radkovi Bajgorovi, že si dovolil vytvořit takovýhle prostředí, že nebyl jenom direktivní a řekl dost a já teď to bude pomím, Že vlastně byl pořád otevřený tomu, co ty lidi říkají, tak vlastně to chvilku trvalo, no. Jsou uh, filmy, které jsou zapomenutelné, ale přesto z nich zůstanou nezapomenutelné scény, hlášky, cokoliv. Kdybyste mi měl vyjmenovat třeba dvě, tři scény z filmů, ve kterých jste hrál, které máte rád? Které by to byly? A to je mi úplně jedno, jo, kam a... sáhnete. Já to vůbec nevím. Asi bych to být film Ne. No, určitě bych byl v Mostě asi v poště pro tebe. To <laughs> si myslím, no, to že je bylo scénka. celkem OK. Ahoj, já jsem tvůj brácha Pavel. Taky pařba s Edou v šestém díle a naše probuzení v sedmém, kdy má Eda ty tangáče na sobě, to je taky milý. Takže určitě bych nějak, jako něco z Mostu. No, a já mám hodně rád Trpaslíka, teda, který jsem dělal s Honzou Prušinovským. Toho si strašně cením. Už jenom proto, že to byl startovací moment na ten most. Jo. Mm -hmm. já vlastně bez něj bych určitě most nedělal. My jsme se tam seznámili. A to jako. Tam mám mnoho krásných zážitků, samozřejmě. Je fakt, že pro ty, kteří Trpaslíka neznají, podotýkám nechat si vyrůst na čele penis. Pinděura na nose, no. no. no, no. Je, je skutečně, myslím, pro herce je dobrá, no. dobrá zatěžkávající zkouška. Je to, je to. Když jdete večer hrát třeba do Stojevského běsy, jo, tak tam, ten, tam ty nůžky e, vaší profese jsou ten den rozevřený opravdu dost. Teda. Má, máte dost práce teda, abyste pak večer na jevišti prostě v tom Stavroginovi jako e, byla schopna obstát i sama před sebou po té, co víte, čeho jste se na sobě dopustila dopoledne. No. Viděli tohle vaše děti? Ne, ještě ne, ale já doufám, že až to uvidí, že budou rádi a budou na mě pišný. Teď jsem úplně zapomněla, kam jsem chtěla vést ten rozhovor dál, tak si dáme pauzu a Dobře. Já, se, já se smátořím. Martin Hoffman je se mnou ve studiu. Říkala jsem si, že to je nefér, když hrajete Luděna, tak se vás ptají na romskou otázku, když hrajete v bezvědomí, ptají se vás na STBáky a když hrajete Leonta, tak na žádlivost. Je to logické, že se novináři ptají? Nebo je to úplně mimo? Je to jenom laická představa o herectví? No, uh, úplně mimo to není a nemusíte na to odpovídat. Že to je v pohodě. Prostě já to mám tak, že když mi to přijde takový jako hodně nudný, ta otázka, že aniž bych se snažil někoho urazit, že to vedu jinam tu odpověď. No. Jo, takže odpovídáte, na co chcete. Tak ano. <laughs> Což protože... jste teda mimochodem během našeho rozhovoru ještě neudělal. Takže ne, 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 tady to, tady nemám pocit, že to je mimo, ale uh, tady je mi dobře, ale jako já to chápu, jo. když dělám divadelní představení prostě o chrobných žárlivosti, no tak dokonce to jako čekám tak já tak maximálně se omezím na to, že bych tu žádlivost jako nikomu nějak zvlášť nedoporučoval, tečka. No, jo? Já, já vlastně jenom jako se ptám způsobem, jestli člověk si vlastně musí udělat názor na tu žádlivost a musí ji nějakým způsobem prožít sám a pak se k tomu asi nějak vyjádřit může. No, když já se tou žádlivostí vůbec nezabývám. Jo. To není můj sport. <laughs> To byla jenom taková napsaná role, no. tak já jsem to bral jako práci, ale že bych si v civilním životě potřeboval něco ověřovat na to konto to asi úplně ne. No ale já zase ty novináře chápu, protože, rozumíte, oni toho mají taky hodně, že jo? oni taky se nemůžou eh, každým eh, prostě s tím trávit čas jako hodiny, hodiny příprav, no, to je taková výlučná věc, jo. Mě se třeba několikrát zaskočila tím, že mám pocit, že jste jako fakt připravená, nebo že, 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 že jste erudovaná na téma, jako uh, mý existence v tom uh, prostoru jako divadla a filmu ale samozřejmě dost často narážím na to, že ty novináři mám pocit, že přiběhnou z jednoho na druhý a teďka jako zimní pohádka žádlivost. Tak co žádlivost? No, tak, tak nic, no. Dobře. Tak Jana Vesela se ptá na roli v seriálu Terapie. Jak se hraje role, kde se člověk nezvedne z pohovky a má omezené výrazové prostředky? No, hrozně, protože vy sednete v 8 hodin ráno do toho křesla nebo v 7 a pak třeba zjistíte ve čtyři odpoledne, že tam furt sedíte, teda to nebylo křeslo, to byl gauč, jo. ale mm -hmm. já jsem tam prostě, teď tam dochází vzduch v tom ateliéru už odpoledne a je tam velký teplo. A když se otočily kamery a ona byla za mnou a mířila na Karla Rodena, tak Karel na mě mluvil a já jsem tak trošku a normálně jsem mu odpad. A, ten, a, a jeho to tak zaujalo, že pak když obrátili kamery, že to udělal taky, ale už jako vědomě, že já něco říkám prostě tomu nebo psychologovi a on tak uh, taky na chvilku, takže jsme z toho nakonec měli srandu, ale ale Maria, to bylo přísný, no fakt, jak um, tam 12 hodin sedíte. A musíte se soustředit na ten text, který je jako náročný a nějak. A Petr Zelenka, který to režíroval i Marek Najbrd vlastně jako moc u toho nespějí. Oni celkem jako jsou při věci. Takže hmm. oni potřebují, aby abyste, abyste fungovali. No. Na pokračování mostu se ptá Jana a není sama. Jasně. Víte o něčem? No, za prvý bych věděl, kdyby se chystalo, a myslím si, že v nejbližší době to nebude a možná to nikdy nebude. Já uh, už jsem to říkal někde, já tomu dávám tak 15% hmm. té dvojce. Když jsme se bavili naposledy, tak jste odmítl říct, či jsou ty mužské nohy s těmi nalakovanými červenými nechty. Jo, jo. No. A, ale někdo to tady na vás udal. Ale nalak... já, já vím, Máte kdo. Docela hez... Máte docela hezké nohy. Ale uh, prostě jako to byl Godla, že jo? To je jako jasný. <laughs> jo. jo. No, dobře. Jo. Hele, on byl hodně ve stresu ten natáčecí den, jo. Prostě. Takže jako to vůbec není validní, to jeho prohlášení, protože ten měl dost starostí sám se sebou, protože si myslel, že Erika Starková je přeoperovaný chlap. No. Říká Martin Hoffman, ještě jsem se chtěla dostat k filmu 1919, 19, protože jo. legionáři a legie mě zajímají, ale příště. příště. Dobře. Příště, až to doděláme, no. Já jsem na to hodně zvědavý a hodně se o to slibuje. To je jeden z nejlepších scénářů, co jsem za poslední dva roky četl. Tak ať se to vydaří. Martin Hofman, hostem mějte se Žurnál. Musí je výborná od mikrofonu, přeje hezký den, ať se dneska daří i vám.